Čus lidi, vítám vás u dnešního videa, já jsem z kanálu Zvířata a svět a dneska, jak už víte, je Valentín, prostě všichni lidi šílí a tak jsem se rozhodla udělat valentýnský speciál a prostě v superhrách najít nějakou hru. Prostě jsem se rozhodla, že budu hrát nějakou hru, udělám valentýnský speciál, dlouho jsem nevěděla jaký, takže mě napadla ta hra a hledala jsem v superhrách nějaký valentýn a našla jsem tam tyhle asi 5 her. A tuhle hru jsem se teď nějak vybrala, připadá mi, že by mohla být fakt dobře valentýnská, jako hodně. A teď co? Jo. Ano, no tohle hraje aj takovou romantickou hudbu. A když neslyšíte, tak nevadí. Je to normálně prostě hudba, není zas tak hezká, ale... Takže, help me, takže, co je toto? What the fuck? Nevím. To modrý je hezky, že jo? Toto modrý je hezky, a kde je osvětlení? To, nevím, co je hezčí. Toto je hezčí, že jo? Jo. Nevím. Toto. Jo, já jsem to překlikla. Jo, toto. Pak ty máš ličky, jo? Takže, mně se líbí asi tyhle ty mašličky, to je takový hezký a tak. Takže teď jdeme na listy romanticky. Dáme to růžový, ne? Jo, dáme to červený nebo růžový. Stůl už jsme vybrali, takže jdeme na svíčky. To vypadá hezky nějak. Asi necháme ty červený. Jo. Takže like. Fajfka, jdeme na další část. No ne, holčičko. Ty, nejde to nějak to? Nevím. No ne, holčičko. Ty jsi s nám nějak zapomněla přelíc. Ano, mám valentýnskou náladu, kdybyste se divili. Takže začneme asi kabelkou ne, ale začneme ne. Začneme tímhle, už jsem se rozhodla. Takže co by bylo hezký? To ne. To je taky hezký, ale ne. Tohle, ne, tohle je zatím hezký, tohle tričko. A jdeme na sukínku. Nevím, co bude hezký. To je docela hezký, ale k tomu se to nehodí. Ne. Toto bude nejhezčí. Lidi, takže, a co je toto? Jo, to je toto. Nebo prvně uděláme toto, takom. Jo, já se dlouho vyrobírám, jo? Takže tohle je nejhezčí, jdeme už konečně na ty boty. Ach jo, takže, takhle. Asi je to moc nahlas, no, já se pokusím řvát. No, nevím. Tak tyhle necháme. Jdeme na ty vlasy. Tyhle vlasy se mi moc nelíbí, ale dej se. Taky hezký, ale ne. Ne. Tohle vypadá hezky. Dáme tam toto. A co kostky? Pane bože. Mně se to přeplo. Takže, kabelku. Já jsem málem zapomněla na kabelku. Co je toto? To je hezký. Nebo kabelka. Na toto. Nebo toto. Toto je hezký. Kabelku nemusíme mít. Tak, a jdeme na další epizodu. Takže už přišla a... Počkejte, konec. To je konec, jo? Jo, takže, jak jste mohli vidět,
tady tahle holčina a tenhle pán asi měli fakt dobrýho Valentína. Nevím, co bych ještě na to řekla, určitě si to zahrajte, takhle valentinskou hru jsem jako, valentinské hry jsem ještě nehrála, popravdě, ale prostě jsem vám chtěla udělat ten speciál. Možná jste si všimli, nevím, jestli jsem to tam dala nebo ne, mojeho novýho intra, takže se určitě olajkujte to intro a napište do komentářů, třeba jestli se vám líbí nebo ne, nebo jaký mám udělat intro, ale já si myslím, že tohle už je moc dlouhý video, takže já se s váma loučím a čusák! Valentín!